Je poledne a my jsme se přišli levně a dobře najíst. První místo, na které se dneska podíváme, je jídelna Open ve Vítkovicích. O Vítkovicích jsme natáčeli samostatnou epizodu, na kterou se určitě podívejte. Je tady spoustu krásné cihlové architektury. No a my se vydáme na první místo. Jídelna se nachází za rohem Rothschildova paláce, který je v současné chvíli na prodej za zhruba 100 milionů korun. Pokud tedy máte peníze na zbyt, můžete si ho koupit. To je první z dnešních 3 míst, kam se podíváme. Byl tady i samotný slovutný Lukáš Helík se svojí gastromapou a my dneska zkontrolujeme, jestli se náhodou nespletne. Dneska jsme si dali kulajdu za pouhých 20 kaček a houbovou omáčku s vejcem za 90 korun. Najíte se tady dobře a levně. K tomu, že zde vznikl podnik jako toto, existuje dobrý důvod. Vítkovice jsou čtvrť, ve které je hodně firem a tudíž hodně zaměstnanců a hodně lidí, kteří tady pracují a můžou jít přes den na oběd. Co je sympatické na jídelně Open je to, že má vkusný interiér, na zdech visí obrazy, je to tady jednoduše zařízené a přitom velmi milé. Najíte se tady fakt levně, jídla stojí okolo 90 korun a ještě k nim máte bezedný nápoj. Ve Vítkovicích se mimo jiné nachází nejslavnější divadlo v republice, Divadlo Mír. Druhé místo, které dneska doporučíme, je Meníčkárna Fino, taky ve Vítkovicích. Vybrali jsme si ji, protože má opravdu povedený interiér. Jednoduše provedený nábytek, hezké dekorace a celá meníčkárna je umístěná v historické budově ve Vítkovicích. Mají tady lidové ceny. Dneska jsme si dali řízek s bramborovou kaší a tatarkou za 110 korun. Na výběr měli celkem ze 7 jídel a otevřeno mají každý den od 7 do 4 ve všední dny. Když jsem ve Vítkovicích, tak si říkám, že kdyby byla Ostrava bohatší město, jsou Vítkovice prémiová čtvrť. Zatím se však město rozvíjí především v centru nebo v Porubě. Ve Vítkovicích je například docela těžké najít v centru pořádnou kavárnu nebo nějakou velmi hezkou restauraci. A proto se těším, až se rozvoj města posune i sem a podobné podniky tady budou taky vznikat. Náš třetí tip je naše rodinná srdcovka Mekong. Je to asijské bistro, kam chodíme už 15 let. Asijských bister je samozřejmě ve městě hodně, ale každý má většinou to svoje oblíbené, kam se rád vrací a pro nás je to právě Mekong. I když není Mekong žádná stylovka, jídlo je tam výborné a najíte se za zhruba 130 korun. Sympatické na tomto podniku je taky to, že se tam u jednoho stolu sejde dělník s ředitelem banky. Mekong je taky chytře umístěný kousíček od hlavního nádraží, takže pokud do Ostravy přicestujete vlakem Hladový, stačí vám jít podél tramvajové trati 2 zastávky a po levé straně uvidíte tento podnik. Míst, kde se dá v Ostravě dobře a levně najíst, je samozřejmě mnohem více. A my se k tomuto tématu v jednom z našich příštích videí určitě zase vrátíme. Pro tentokrát vám všem děkujeme za pozornost, dejte nám prosím like, odběr, klikněte na ikonku malého zvonečku, abyste byli informováni o tom, kdy vyjde nová epizoda a uvidíme se zase u dalšího videa.